Už bude? No? Už bude? 3, 2, 1. To musí pořádně přiblížit. Musí najít objekt. Ajrinko, běž plavat. A je šikovná, super. To teda čumím. Ty pašák, ty to ulovila. Tak dej. Ty šakula. Běž ještě plavat, ty krysičko, běž. Běž ještě plavat. No tak honem, kde máš klasiček, ty hned? Hele, ty tam máš klacek, tak ho přines honem. Víš, já máš poprdeli. Co? Dědinu nešikanuj. Ty ho máš tam na Iris. vodě. Ajrinko, pojď tady honem. Šup. No, ty jsi plavec teda. Ty jsi skoro kapr. Běž klasiček, honem, přines. Honem, běž. Se zabij. To je hrozně těžké. No bacha, jsou tam na tebe dva, víš, co budeš dělat? Nezvin na ní. Nedala se, pašák. Ajrinko, běž. Běž honem. Bylo hotový. Super, šiku. Běž honem. Běž, přines ho. Jo, no ty, že neplaveš, tak jsi docela odvážná. Super! Ona nemá... No, ty jsi pašák. No hledej, hledej. Tak si pojď sem, pať. A ne, nahadej. Já vám tam ležu. To je šikovný model, no. A jinak to má tu aspoň, ale. Tak, teď už se zavolení ten mobil. Tak, co to frisbee teďka, nebo jak se nějak běhá ještě? Ale frisbeečko je teda asi nejtěžší na ten pod. Výborně. To mě věděla. Iris. To je bože, no. Časopisy něčí.
žerej. Ten cokoliv žere. Byl, když je u mě. To je reklama. Musí ho vytáhnout. A Jirín. No, tvůj je jen. Čiči, ty máš novýho kámoše. On tě vyděsil jazykem. Tak jdeme to frisbee, když máme ještě hezky.